Franz Kafka je jedním z nejznámějších spisovatelů na světě. Díky němu máme například slovo kafkovský. Často na něj vzpomínáme, třeba když nemůžeme najít ty správné dveře na nějakém úřadě. Narodil se 3. července 1883 v pražské židovské rodině a dostal hebrejské jméno Anšel. Kavkovou mateřštinou byla Němčina Mluvil taky česky a francouzsky A učil se hebrejsky Dochoval se dokonce jeho slovníček Vystudoval práva A byl zaměstnán jako úředník u pojišťovny Jenže ho to nebavilo A chtěl být spisovatelem Jeho dobrým kamarádem byl Max Brod Společně se scházeli po kavárnách S dalšími spisovateli A říkali si pražský kruh a to byla skupina, která združovala pražské spisovatele, co psali německy. Většina z nich byli Židé a byli v čilém kontaktu s českými umělci. Někoho by mohlo překvapit, že se Kafka zajímal o zdravý životní styl. Rád plaval, byl nekuřák, abstinent a vegetarián. Většinu svého života Franz prožil v historickém centru Prahy, na Starém městě, v blízkosti bývalého židovského geta, kterému dnes říkáme Jad. Josefov. Osudovou roli v Kavkově životě se hrála novinářská spisovatelka Milena Jesenská. Zaujala ji jeho povídka Topič a tak mu napsala, jestli ji může přeložit do češtiny. Tak začala jejich korespondence a velmi blízké přátelství. <těk> Kafka bohužel onemocněl tuberkulózou a navzdory dlouhé léčbě téhle nemoci podlehl. Pohřben jen na novém židovském hřbitově v Praze na Žižkově. A ve své závěti, což byly dva neodeslané dopisy Maxu Brodovi, žádal, aby byla zničena veškerá jeho neuveřejněná díla. Jeho přítelkyně, Dora Diamantová poctivě všechny rukopisy, které měla, zničila. Max Brod ale závěť nerespektoval a jeho dílo vydal. Co tedy všechno napsal? Za nejdůležitější jsou všeobecně považovány romány nezvěstný, říká se mu také Amerika, Proces, Zámek a Novela Proměna. Důležitými motivy kavkovy tvorby jsou pocity vyřazenosti a izolace. Hrdinové se stávají předmětem ponižování a bez naděje. A příběhy z pravidla končí tragicky nebo bezvýchodně. Děje je ale v kontrastu s tím často líčen s humorem a ironí. <laughs> ne, nadarmo je Franz Kafka považován za jednoho z největších inovátorů románového vyprávění a literárně nejvlivnějších spisovatelů 20. století. A cože znamená to přídavné jméno kevkovský? cokoliv, co připomíná absurdní svět a nesmyslné situace, kdy máte pocit bezvýchodnosti, marnosti a byrokratické moci plné matoucích, protichůdných předpisů, papírování.